a ten zahajovací, ta zahajovací jízda, ten den je taky tradičně stejný, tak jako máte ten první výjezd na to dané místo, tak platí stejný program? V podstatě ano, my se scházíme už vlastně, teď to bude čtvrtým rokem. Já jenom tady, než budu při toho pokračovat, tak já ho tady malinko prásknu, že je to člověk, který tady vlastně olomoucký motorkář dal dohromady. Mm-hmm. Založil i motorkářské fórum, na kterém se tam také byla. Scházíme. Byla jste? No, jako díval, myslíte internetové? Ano. Tam teda, pokud se nezaregistrujete, tak se nedostanete. Nicméně jsou tam fotografie z akcí. Takže to je člověk, který vlastně nás, ty olomoucké motorkáře, nejenom tady z Olomouce, dal dohromady. Takže mm-hmm. i na základě toho se dělají ty takže zahajovací. Vy jste ten největší podivín teda, jo? Díky tomu teda slovy toho diváka, nemyslím díky. Určitě ne, podivín, v jakém slova smyslu? No ne, že mu to přišlo divné, proč se to organizuje. Sám tak jsem řekl, jo, že nikdo nejezdí rád sám a jak jsem řekl, já jsem si pořídil svou velkou motorku v podstatě po mnohaleté pauze, někdy v roce 2006, vyjel jsem na silnici a zdravil jsem se s motorkáři, který jsem neznal, nic mi to neříkalo. A tak mě nějak vnitřně štvalo, že prostě se zdravíme na silnicích a nevíme, kdo je kdo. Nemusíme se znát samozřejmě úplně všichni, ale tak jsem chtěl s někým jezdit, od někoho sbírat zkušenosti, rady a tak podobně, takže jsem si říkal, když existují motorkáři.cz, tak co to trošku neoříznout na ten náš region. No a založil jsem motorkáře Olomouc a udělal jsem fórum a tak nějak jsem byl překvapený, že jsem tam měl do týdne asi 4 uživatele, tak jsem si říkal, tak už je to paráda, už budeme jezdit v 5. No a dneska fungují motorkáři Olomouc 3., 4. rokem a je tam přes 500 uživatelů. Hmm. Podotýkám přes 500 aktivních uživatelů, protože kdyby tam člověk nechal zaregistrovaný všechny, co se tam kdy zaregistrovali a chodí tam jenom jako do čítárny, což my nechceme, tak už by tam bylo hodně přes 1000 lidí. My prostě chceme, aby... Teď tady dělám reklamu něčemu, ani nevím, jestli se to smí. Každopádně jde o to, že prostě chceme, aby to zůstalo tak trošku jako rodinný nebo tím regionem oříznutý, že prostě chceme, aby se ty lidi vzájemně znali, uměli si pomoct, aby když tam někdo něco napíše, aby ten druhej věděl, kdo to je, aby za tou přezdívkou viděl toho konkrétního člověka a znal jeho problémy, aby jsme si tímhle způsobem mohli pomoct. Samozřejmě nevyhneme se i jiným, že si lidi taky otevřeně řeknou, co si o sobě myslí, ale o tom to je, o té diskuzi a o tom umět si vzájemně pomoct, poradit i si nadat, že jo, když na to přijde. A když se vrátíme k tomu, jak ten první den, ten 17. duben bude vypadat, jak to vypadá obvykle to zahájení? Tak obvykle to začíná, že se v 11 hodin scházíme na parkovišti u letadla, tady na ulici Studentská. Odtud, když se sformujeme, tak odtud vyjíždíme směr sem na Horní náměstí, kde tak pobereme nějakých takových těch 20-30 minutek, než odbije orloj. Tam si taky popovídáme. Je to hlavně i z toho důvodu, že jsou samozřejmě i milovníci motorek, kteří nevlastní a rádi se i podívají. Tak je to i z toho důvodu, aby se mohli i tady tito občané podívat, pokochat se, potěšit se. A poté se opět sformujeme a vyjíždíme z Olomouce a končíme samozřejmě opět na EC Homo ve Štemberku. Když vás tady mám jako ženu, co motorkářství a moda? Tak já můžu říct, že v dnešní době je strašně široká nabídka. Samozřejmě je to všechno závislé na penězích. Já samozřejmě, nebo musím také myslet na svoje bezpečí, na to, případně kdyby došlo k tomu, že se opravdu někde položím, dojde k dopravní nehodě, tak abych z toho vyšla co nejlépe. Takže tady zase opět i doporučení pro ostatní mít kvalitní, na tom nešetřit, mít kvalitní oblečení a samozřejmě kvalitní helmu. Položit se, havarovat, jakou máte zkušenost, když se něco takového někomu stane, nevím, jestli se to stalo už i vám, jaký je potom návrat do toho sedla?
tak to spíš na tebe, ty už máš za sebou. To je individuální, zase je to od člověka závislý. Pro někoho i lehký pád může znamenat nějaký psychický blok, který znamená, že potom není schopen už ovládat tu motorku tak, jako byl předtím. A pokud má ten člověk rozum, tak pochopí, že to takhle nepůjde a než by se stalo něco horšího, tak to zabalí. No pak jsou lidi, kteří to berou jako, že to k těm motorkám patří. Nehody se stávají. Ano, byli jsme svědky nehod. Byl jsem i účastníkem, sám jsem s motorkou havaroval. Myslím si, že, jak říkám, je to individuální. Těžko tohle nějak posuzovat v globále a v měřítku. Jak říkám, je to různý. Je člověk, nebo může se člověk dostatečně připravit na všechny situace? To je těžký. Jako připravená můžete být na všechno a realita je potom naprosto jiná. Někdo se opravdu vyleká i něčeho, co zdánlivě nebo i doopravdy není zas až takovým problémem, jako kdo z nás kdy nespadl na kole nebo podobně. Já vím, že se to asi těžko srovnává nebo nehavoroval v autě. Někdo, kdo to má za sebou, neznamená to, že nemůžu do toho auta usednout znovu. Ale určitě platí, že pokud se něco takového teda už stane a člověk to přežije relativně ve zdraví, stroj v pohodě, je pojízdnej, tak určitě sednout na tu motorku co nejdřív znovu a třeba i opatrně a pomalu začít jezdit, protože čím déle tomu dá člověk čas, tak tím hlouběji se mu to v té hlavě uloží a pak by to mohlo vyvolat reakce, který nemůže potřebovat, že bude zmatkovat, bude zbytečně vyděšený, začne brzdit, kde nemá brzdit nebo podobně a koleduje si ještě o větší malér.